jeho kontroverzní experimenty. Představte si, takový subjekt mu přináší slávu, schopný lidských emocí, ale i nepřátelé. Profesore! Jenže, co když se jeho touha po vědění... Víš jistě, že to chceš? Když to šlo s opicí. Změní v touhu. Nedokážu to popsat, jako by se má mysl osvobodila. Ovládnout celý svět. Ale jak víš, že je to on? Johnny Depp. Jsou to tvé sny? Naše budoucnost? Ne, tohle není naše budoucnost. Pál! Proč bojujeme? Evelyn! Nebojujem. Transcendujem. Transcendence. Ve středu ve 20:15 na JOJ Cinema.